večer. Já bych vás chtěla přivítat na 5. ročníku bytového projektu 4 okna. Letošním tématem je architektura a jsem ráda, že vám mohu představit Alenu Foustkovou, kterou někteří z vás viděli už při výstavě v České Bříze v galerii 83 letos v létě a její přítelkyni, no. Taky teď jsem chtěla říct neteř, ale je to vzdálená neteř, Kristýnu Pleskovou. Ta jejich díla, která jsou zde zastoupená, a ta jejich přednáška nevychází přímo z architektury, ale k architektuře se jenom váže. A vlastně tou přednáškou a následnou diskuzí se vlastně k tomu tématu také dobereme. Takže děkuji vám, že jste přijali pozvání a vám děkuji, že jste přišli. Děkujeme za úvod. Já začnu. Děkuji všem, kteří přišli se podívat a vážili cestu. A ty věci, které tady představuju díky Sámovi a ostatním, kteří byli tak laskaví, že si je vybrali, aby tady viseli, tak jsou to ty, které tady visí, ty tři. A je to úžasné vlastně, že jsem je mohla vystavit dneska, protože je to vlastně skoro na den rok od té doby, kdy byly naposledy vystavené a byly vystavené v New Yorku. Právě je to skutečně skoro na den rok, protože jsem měla zahájení výstavy 6. listopadu. A pro tu výstavu v New Yorku v Českém domě jsem vlastně dělala ty tři objekty. A bylo to asi za daleko dramatičtějších podmínek nebo událostí, které se děly kolem té výstavy, než je to dneska, si myslím, protože v té době jsem přiletěla do New Yorku asi den nebo dva dny potom, co tam byl obrovský hurikán Sandy, jestli si někteří pamatujete ještě, a New York prostě nefungoval vůbec. Nedalo se skoro dostat z letiště na Manhattan a lidi si museli dohromady brát taxíky, aby se dostali přes mosty, které vedou na Manhattan. A vůbec přes most by vlastně nepustili žádné auto, které by nebylo plně naložené. A tak vlastně doprava úplně kolabovala, nic nefungovalo. Tak jsem říkala, no to bude teda výstava, to bude zahájení. Tam nikdo nepřijde. Naštěstí potom jako lidi přišli i přesto, že kromě teda hurikánu Sandy ještě v ten den byly prezidentské volby. Takže většina lidí se ještě dívala na televizi. Ale nicméně, jako ten důvod, proč ty věci jsem dělala, byl hlavně, abych udělala něco, co dávalo nějaký smysl pro hlavně českou komunitu, která vlastně žije v New Yorku, a případně pro New Yorkčany, kteří se tam chodí podívat do Českého domu na ty výstavy a jsou zvyklí tam chodit. A já ještě předtím jsem byla v New Yorku vlastně v březnu ten rok, kdy jsem tam nějak byla pracovně a vždycky tam spávám u jedné paní, stará taková dáma, 80letá, abych se někoho nedotkla, starší dáma možná v letech. A ona je tam takovým stmelovacím prvkem té české komunity newyorské. A přišla k ní ještě jedna její známá česká a nějak jsme se začali bavit o tom, jak je to táhne vlastně nějak jako zpátky do toho prostředí českého, že přestože už tam obě dvě žijou fůru let a ta moje známá je tam od 60. let, tak mají jako rodiny vlastně tady zpátky a mají plno vazeb vlastně blízkých rodinných a připadali si tam trochu tak jako osamělé a tak tam jako snili o jakémsi jako imaginárním návratu do Česka. A přitom moc dobře vědí všichni, že to není možné, že už tam zase vlastně zakořenili taky v tom prostředí. A že to je vlastně taková jako iluze jenom ta představa, že by to bylo pěkné, ale vlastně ta jejich iluze už je taková jako abstraktní, že oni ty představy, které mají, tak si idealizují většinou. A tak jsem si říkala, že to je jako zajímavý aspekt nebo zajímavé téma, že bych něco takového udělala, jak to funguje vlastně pro ty Čechy, kteří mají tu zkušenost severoamerickou a zanechají tam nějakou stopu.
Ale já mám vlastně podobnou zkušenost, protože jsem žila ještě 12 let v Torontu, takže my jsme vlastně tu takovou emigrantskou zkušenost udělali taky. A tak vlastně to, co si vlastně sebou my neseme někam do té ciziny a to češtví tam nějak zanecháváme a necháváme tam tu naši stopu, tak jsem tam chtěla vlastně propojit s tím severoamerickým prostředím. A tak jsem udělala vlastně tu sérii těch tří objektů, kde jsem chtěla propojit nějaký symbol češtví, který by se dal dobře vizuálně zpracovávat. A tak jsem si vybrala vlastně ty vzory, protože ráda pracuji s vzory, možná jste si všimli, že se to opakuje, ty vzory pořád nějak dokola. Takže vlastně takové ty zjednodušené vlastně symboly češtví, cibulák, kanafas, modrotisk, jsem namalovala potom na jako nějakou urbanistickou strukturu severoamerickou, která je hodně geometrická a taky vlastně se hodně opakuje. Jsou to hlavně, když člověk třeba letí letadlem a přilítá do toho New Yorku, tak ty okrajové části toho města jsou takové jako levné čtvrti, kde ty domky, ty stavební firmy, které získaly třeba ty pozemky tam, tak se snaží využít maximálně a vlastně tam staví ty domečky jeden jak druhý, aby byly co nejlevnější, aby byly co nejblíž. A tím tam vzniká vlastně takový ten vzor, který je jeden jak druhý, všechny jsou stejné, jsou k nerozeznání skoro. A je to jako zhora, je to strašně zajímavé to vidět, protože jsou tam takové kostičky. No a takže jsem si vymyslela takový proplétaný vzor papíru, které jsou vlastně jako ten podklad je malovaný akvarelkama a pak vlastně druhá vrstva, která je dělaná stejným způsobem, zase jako vlastně malovaná na zvláštní papír a pak se to rozstříhá vlastně a pak se spočítá, že tady tenhle z dálky možná jste si všimli, že má ještě vlastně vzor, který se opakuje. A tak se to musí propočítat vlastně, aby vždycky ty vlašky měly ten vzor, který tam má vypadat nějak. No a pak tady jsou vlastně ty domečky, ty jsou takové taky obecné, anonymní domečky, které můžou být celkem kdekoliv, ale tam bych taky člověk najde hodně toho modrotisku. No a tak jsem to vlastně potom proplétala z takových proužků, na které jsem rozstřihala tu druhou vrstvu. A tím vlastně vznikly ty objekty. Ten třetí je vlastně ten kanafas. Ten skutečně jsem si dala práci, abych si ho tečkovala, aby tam to bylo jako když se to vyšívá nebo jako když se to tká, ta látka. A pak, protože už jsem byla z toho tak zničena, tak jsem udělala raději ten cibulák, jako do toho se přiznám. No a tam je to vlastně spíš o tom centru jádru vlastně těch severoamerických měst, které vypadají, že mají ty nejvyšší vlastně budovy nějak soustředěné do nějakého jádra a pak se to rozlízá do těch nižších budov, potom do těch ulic kolem dokola. No a tak mě vlastně v tom hlavně zajímalo to češství, nebo co je to, co si vlastně my neseme sebou, jako Češi, co tam předáváme, co tam zanecháváme na té kultuře. No tak nevím, jestli se mi to povedlo, ale prostě jsem chtěla tak nějak vyjádřit ten vztah náš k tomu prostředí a tam samozřejmě každý od někud přichází, každý nějak tam právě si nese něco z té své kultury a to je na tom zajímavého vlastně, že si to tam lidi předávají a vlastně se vzájemně obohacují v tom prostředí dalekém. Mně to přišlo i zajímavé vlastně z toho pohledu, že jsme měli volby před celkem velice nedávnou dobou tady v Čechách a že si každý musíme nějak uvědomit vždycky vlastně, koho budeme volit a v co věříme a v co nám vytváří tu identitu jakoby nějakou českou, tak jsem říkala, že se to vlastně k tomu váže i částečně i tím tématem.
že si můžeme nad tím přemýšlet třeba, co si vlastně myslíme, že pro nás jako to češtví teda je a co chceme předávat dál a jestli máme co předávat teda. Takže to je taková úvaha možná i pro současnost. Takže tohle je jakoby práce moje za poslední semestr. Studuju teda na ještě umělecko-průmyslové škole v Praze pod vedením Maxima Valčovského. A tady vlastně jsem jakoby řešila problematiku, nebo takový úkol, nějaký technologický postupy výroby teda porcelánu, keramiky. A vlastně jsem chtěla pracovat s nějakou jakoby pomíjivostí a křehkostí toho materiálu. Takže jakoby jsem spojovala teda tu křehkost prostě toho materiálu s nějakými architektonickými prvkama, konstrukcema. Vlastně jsem vytvořila takový jakoby osobní mrakodrapy, takový stylizovaný, který jsou pro mě nějakým symbolem jako té síly, pevnosti, bohatství, dejme tomu. A vlastně jakoby právě opak k tomu teda křehkost toho materiálu. Tam byl jakoby důležitý ten proces, teda co si myslím, že máme jako asi s Alenou společný. Že vlastně jsem začínala prostě od nějakých jako menších konstrukcí, menších staveb a postupně jsem přidávala, zvětšovala, zesložitovala ty konstrukce a zkoumala jsem vlastně ten proces toho výpalu v peci, jak se to jako deformuje, jak se to bortí. A vlastně jakoby hlavním tím tématem nebo tím důvodem bylo jakoby zabránění nějaký nevyhnutelný situace, dejme tomu. Takže jsem se tak jako technologicky s tím pohrávala, přidávala jsem do porcelánové hmoty nějaký organický pojeva, aby teda se zabránilo té deformaci. A je to vlastně takový jakoby pohled na nějakou postapokalyptickou jako městskou krajinu, která vlastně jakoby ten defekt a deformace prostě je nějakým způsobem nevyhnutelná a právě dneska se ten příběh tak hezky uzavřel, že teda i přes tu snahu prostě došlo k té destrukci. There is no shame. It's the cage.